Petr Ševčík má za sebou další poctivě odpracovanou šichtu, která ale skončila pro Slávy pouze remízou. Tohle je další, už třetí ztráta kontinuálně venku. Petře, jaké je vaše vysvětlení? Tak dneska to chutná, obzvlášť hoste, protože si myslím, že jsme nehrali úplně tak špatně na tady tom terénu. Je fakt těžký hrát vůbec nějaký fotbal. Myslím si, že hodně šancí jsme si vytvořili a je škoda, že jsme nepřidali ten třetí gol. Děláte si to těžší ale sami, protože vždycky inkasujete jako první ze situace, která není na první dobrou úplně gólová. No máme teďka takovou, když to řeknu blbě, smůlu, že prostě z nějaké náhodné střely prostě to jde do tyčky, pak se to ještě odrazí, pak to ještě od našeho hráče jde do brány, takže teď si procházíme takovou smolnou sérii, ale pak prostě máme tu sílu toho točit a je škoda, že to prostě nedotáhneme až do toho konce. Mluvil o tom trenér Trpišovský, vy jste museli několikrát v průběhu zápasu měnit rozestavení, protože to dělal Liberec, vy jste samozřejmě reagovali. Jak složité to bylo se v tu danou chvíli na hřišti zorientovat? Tak není to složitý, protože zkoušíme to na tréninku, víme jejich poslední zápasy, jak hrají. Takže vlastně to, když už to máme naskoušený, tak pak je jenom potřeba si to říct a jenom se to rozestavení prohodí. Vypadáte, že jste v ideální formě, ve skvělé fyzické kondici. Teď přichází reprezentační přestávka, berete ji? Tak bereme, já naštěstí jedu na reprezentaci, jsem se hodně těšil. Ale kluci si odpočinou, mají tam nějaký lepší program, že prostě trošku potřebuji taky oddychnout, mentálně trošku aj, takže si myslím, že nám to pomůže. Jako jeden z nejzkušenějších hráčů byste měl pomoci najít lék na tu fobii, už je to trochu fobie z venkovních zápasů. Tak spíš bych řekl, že máme fakt tu smůlu, že prostě teďka, i když jsme to prostě dokázali otočit, tak chybí nám prostě přidat ten třetí gol, že bychom se dostali do toho většího klidu, ale takhle prostě, když ztrácíme venku, je to několikátý zápas, tak samozřejmě to vnímáme. Děkuju. Prosím.